Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste byla opravdu spokojená? A ty jednotky, jako kantoři. Jako jednotky, jednotku, dobře. Takže příště se obrátíte. No na vás. Výborně, tak to jsem ráda. Pane Ochtný, s váma taky bylo všechno v pořádku. Samozřejmě, jsem spokojen. Doporučím vás. Výborně, tak já vám tam potřebuji ještě jednou, a co vám tady hezky pěkný, a kdyby cokoliv kdykoliv momenta. A vám čeho tak ještě jednou. Taky, taky, na selo.